Tak, vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát si ukážeme, jak se zbavit otravných reklam na YouTube, na různých hrách internetových a no, prostě tak vám to tady ukážu. Takže samozřejmě bohužel mám jenom Operu, protože Google Chrome prostě nějak mi to nejde. Takže Operu. Je to nejlepší program vyhledávací, nebo jako teda prohlížeč. A no, hlavně na něm není hodně virů, takhle to chci říct. Má hodně ochran a takový, takže zadáte si tu novou stránku, to se vám otevře, nebo já nevím. A dáte si tohleto menu v rohu, co tam je, a dáte rozšíření a najdete na správce rozšíření. Tak otevře se vám tady to okno. Pak tady nalevo v rohu máte černou podklad a máte tady aktualizace, povoleno, zakázáno a to nejhlavnější získat další rozšíření. Tak na to kliknete, otevře se vám další okno. A tady samozřejmě máte různý rozšíření, co je do Opery, ale přiznám se, že polovinu neznám. A tady máte vpravo nahoře hledat doplňky, tak to kliknete a napíšete tam ADBLOCK, Adblock. Je to nejlepší prostě antivirák, co znám. Dáte Enter a ukáže se vám tady plno z těch adblocků a i jeho podobným programům. Můžete, jak vidíte, i na Facebooku něco blokovat ty reklamy. Je to tady opravdu hodně, ale my hledáme čistě jenom adblock. Ten je tady v tom. Takže na to kliknete a otevře se vám tady to okno s videem, různýma těma popiskama, kdo odkud to je, kdy to je a kolik to má ocenění. O rozšíření máte i tady věci a na zim má to přidat do Opery. Takže na to kliknete a už se to instaluje. V rohu vpravo se vám ukáže, do aplikace Opery bylo přidáno rozšíření Adblock. Tak a pro použití blablabla musíte na to kliknout, takže kliknete na tady to, co jste tam teď dostali. A kliknete na to a máte tam instalováno, jak vidíte. Takže teď tam máme Adblocka. Vidíte, už jsme zpátky v té stránce, když jsem to odkřížkoval. Už tam je, vidíte. Ano, jo, to je asi vše. Už tam je, tudíž když dáte YouTube, kliknete na to, tak vidíte, žádné reklamy už tam nejsou. Vůbec žádné.